Cirkulární ekonomika je systém, ve kterém v ideálním případě nevzniká odpad. Pokud bychom tedy zvažovali zálohový systém, kam se vrátí maximální možné množství PET nápojových obalů, které se uvedou na trh, tak je velmi efektivně můžeme sezbírat, zrecyklovat a vyrobit z nich nové lahve. Dneska jsme tady mluvili o tom, že Karlovarské minerální vody by rády na trh uvedly PET lahev, která je z 50% vyrobena z recyklátu. A zálohový systém může být dobrou cestou, jak si zajistit dostatek materiálu právě pro takové výrobky.